Vyprávět, ale je to dost složitý. To byl jeden rod, který pochází z Mateřova. U Pardubic ten se potom rozdělil někdy v 16. století. Jedna část šla sem na Chrudimsko, to je Janepomuk Štěpánek. O tom teď teda je Janepomuk Štěpánek a ta druhá část ta zůstala právě na tom Mateřově, kde ten náš praotec se jmenoval Štěpán Malý z Mateřova, tak mu začali říkat Štěpánek. A pravděpodobně i poté někdy se právě ten rod tělí na ty, se sice zůstáváme příbuznými, ale už nejsme ani tatínek, ani maminka, ani dědeček, ani babička, ale jsme tetičky a strýčkové. Čili on je v podstatě ten Janepomuk Štěpánek mým nikoliv prapraprapradědečkem, ale praprapraprastrýčkem. Ale já říkám, že to bude trošku složitější a bych dal trošku ještě něco k lepšímu. Tak ten Štěpán Malý z Mateřova, na kterýho je náš rod obzvláště pyšnej, byl pravá ruka bratra Koliáše a šlapal helvítům po zádech železnými řebíky. Pálil české knihy a jeho sestra byla doksanská abatyše. No a jak já jsem se o tom dozvěděl, mě se domluvili agentury, já jsem původně nevěděl, že tady pan starosta přišel a archiváři a všichni kolem přišli s tímhle s tím výborným nápadem sezvat se u příležitosti výročí Jana Nepomuka, sezvat sem co nejvíc Štěpánku. No tak jsem se to prostě nějak přes ty agentury dozvěděl, no a když jsem to zaslechl, tak jsem samozřejmě neváhal a sednul jsem do auta a přijel jsem na to nádherné náměstí a kdyby nebyla taková zima a kdybych nemusel brzy do Prahy, tak bych se tady účastnil ještě dalších velkých kratochvílí. No ale bohužel, já jsem se dozvěděl v podstatě před 3 dny, že ta akce probíhá, takže jsem to nemohl už líp zorganizovat. Asi před 50 lety jsem musel, protože tatínek jezdil do právě do toho Mateřova, že jo, to je dneska vlastně součást Pardubic, sousedí to vlastně se závodištěm a vždycky, když jsme byli prostě v Pardubicích, tak táta neopomněl nás, protože on nás vozil na výlety a seznamoval nás historií měst, hradů, zámků. Tak jsme se vždycky jako zajeli, nebo ne vždycky teda, ale říká, pojďte, já vám ještě ukážu a odvezu vás do Chrudimi. Tak nás odvezl z bráchu do Chrudimi, takže. Ale říkám, to může být tak 50, bylo mi asi 12 nebo 13 let.